Takže zvítáme vás. Čeměla. U našeho fejska, který si jako hraje z... Kde? Takže vítejte u našeho divného vlogu. Tak, tak, takže je první naše pomůcka. Pebertek. Správně. Chcete to? Burecký. Zase. Potom trošku stizu. A hnůj jelení. A potom zásadní kalhotky. Na co? Tak, to je sebe. Rozbalím durex. Fuj, aby se z toho vykopal. Je to funkovaný. Víte to? Jo, tak. Musím ho vytáhnout. Tak, kondom je připravený. Já se vnímám. Počkej, to podrží. No to je no. Počkejte. Právě, já se jdu tam. No teď to. Pojďme, to asi nepůjde. Počkej, už. Jo, to je lepší hrapa. Lepší, to je. Žijo se. No je vejčen to. My ti vidíme do fix. Počkej, počkej, to je chvíle. Ty to má zlo. Tak. Kráš. Já, něco. Joj. Vyndy kalhotky zatím. Jsou dáma. Tak je půjde. Ty se jde tak zlomí. Čadu, dej ty školotky. Už! Je to tam. Takže máme tiger kondoma. Ty máš četo! Tak tady je. Je připravený na akci. Tak, tady máme kalotky, to se tam tak dalo. Učí lofa. Love. No, tak. To je jeden způsob. Jak si nadáme tak jako no. Potom druhýho naplníme touto kapalinou. Oj. Pomůcku odhodíme. Ty vole! Žráku! Já nechci, aby to bylo na kompu. Nevím se. No rozbala! Nyní ani jo! Dělej, dělej! Ty vole! Ty vole, dělej, že to ještě kurva. Kurva, dostám to. Dělej, dělej. Sva, správně. Ne, já se zvět. Kurva, kalotky tu jsou dělej. Nemohli ztratit, vole. Počkej. Jak byla? Co je to? Kalhotky dostaly menstruaci. O, to svině. Dělej robot tak. Vystíchá, no třeba ještě jelen hnůj. Počkej. Kalhotky dostaly menstruaci. Tady. Něco. Ups. Počkej, počkej, jala. Co to nějaký znáš? Durecký. Za 35 korun. Uaaaaa. Tak, kdyby si chtěli, tak se to... Takhle. Náhle si to. Čedo, čedo. Tak máte psa, a psi. Hej, tu máš jich.
No, přišli jsme to je Polsku, kde jsi? Dobrý. Co by koukla Tinka? Ahoj, to nepoškodujeme, že jsi na... No, počkej, počkej. Co jsi na? Nemáš tygříka? Počkej, to jsem. Tak, tady jen. Ukázka. Tak, jak by se to mělo provádět? Co to? OK. Lidičky. Tak. Tu máš ty. Co s tím? Tady na mě ještě něco, nějaký plás po mně. Chujáci kajerky. Já jsem to ukazoval. Dostali ve situaci. Počkej, jo, chtěl jsem to udělat. Čem to smrdíš, ty vole? Koukám v pin, jo. Kejte. Nalej to sem. Tady máte menstruační balóny. Takhle. Tady to je. Umíš si představit, že bys do toho strčil ptáka s tím dělatím. O, to by bylo příjemné. Máš basketbalový míček. Fuuuuj! Ty práce! Ty dám mi tady to jako lepší, to nechci mít. Fuuuuj! O, máme bradavku. Tak? O, to je jo, ty jsi prostě. Nikdo nevzal. Dole! Tak já vedu. Ale bez fakci. Pamětá se o kondomu a začíná jezdit, prosím. Sledujte, co fakci. Ne, prosím. To je gon? Na co? Pojď to! Už mi koukám, Tinka. Tak. Jdeme, takže takhle. Doložíte a pochu. Do pochu. Jdu? Do pochu. Co? Předveč? Předveč? Počkej více. Do pochu. Jako šuško. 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 Kondom. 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 Oj. Šuško. Takže tím pasem s váma loučíme, zdůř.